pravidelně se scházejí ve svém soukromém knižním klubu. Chtěla bych vám představit 50 odstínů šedi. Pro zkušené čtenáře, takže... To budeme určitě my. Až když dají šanci lechtivému příběhu. To bičování a plácání. Jsme na to už staré. Otevře se v jejich životech. Tahle kniha je zkrátka budíček. Je naprosto jedno, co se říká o našem věku. Zcela nová kapitola. Ještě něco ctihodnosti? Od muže vašich snů vás dělí jedno kliknutí. Ne, to je všechno, děkuji. Dobře. 4 hvězdné herečky. No, do pičic. Ale na nebi. V premiéře měsíce. Dámský klub. V úterý ve 20:15 na Joy Cinema.